Čauky, vítejte nového videa. Řekni čau. Čau. A kam dneska jdeme, Eli? Na koničky a budeš jezdit? Já. A ukážeš jim to, jak se jezdí? Já. Dobře. A budeš jezdit sama? Já. Ano. A jak se jmenuje náš koníček? Danny. Danny. A kolik máš roku? Dva. Dva. A chodíš do školky? Já. A máš moc ráda koníčky? Já. Dobře. Tak jdeme na to? Já. Tak pusu. Pusu na to. Už jsme u koníčku, že? Já. A jdeš jezdit? Jo. Jo, tam máme koníčka nachystaného. Kdo ti ho nachystal? Mama. Mama. A kdo čistil koníčka? Já. A jo. Tak jdeš na něho? Jo. Dobře. Tak, procházíme se po ohradě, tady mám Danny, tam jede Eli a čekáme na Honzíka, že? Yeah. Až on vozí seno. Až přijede, tak pojeme někam na procházku, jo? Máme. Pojeme pak na procházku? Yeah. Tak počkáme na Honzíka. A zamáváš? Umíš zamávat? Jo, ty jsi šikovná. A chytni se. Jedeš? Yeah. Je to super? Jo. A narovnej se krásně. No, vidíš to, ty jsi šikovna. Tak, už jsem vylezla k Eli a jedeme si spolu na výšku v kročku. Je to super? Jo. Danny krásně šlape. Pohoda. Úplně nejlepší. A Elinka řídí, ukáž, jak řídíš. Tak, máš otěže, že? No jo, super. Tak jsme na výšce, už se vracíme do ohrady. Chvíli jsem jela s Eli, tak jsem nic nenatáčela, protože jsem musela řídit a dávat pozor. A teď už jede Eli zase sama, že? Jo. Jo. A já vedu Danny a ještě tady kolem nás pobíhá někde Angie. A už se vracíme zpátky do domečku. Bylo to super? Jo. Budeš zase jezdit? Jo. Jo, tak to je super. No, Deniska moc šikovná. Že jsi hodná? Danny. No, šikulka a vracíme se za mavej. Pa, pa. Tak už jsme se vrátili a už jenom zalezeme do ohrady. A Honza už konečně přijel. Tak mu dám kameru a on vám natočí, jak lezeme do ohrady. Dneska už jela Elinka na Danny sama, jako chvíli jsem jela s ní, ale pak už jela sama, že jsem ji ani nedržela, ani nikdo jiný ji nedržel. Čo, Dendo, chceš něco říct? Řekni to hned. No a jeli jsme takový malý okruh a Elinku to celkem bavilo, celou dobu seděla, nechtěla slezat ani nic, takže si myslím, že pohoda. A nepadá, neklouže ani nic. Čo, Danny, bylo to v klidu? V klidu? V klidu? Asi v klidu, že? No, a tak, no. A teď tu byla dva dny Danny sama v ohradě. A úplně v pohodě, ale dneska už přijdou společníci. Danny, pojď ke mně, pojď. Jdeš za mnou? Pojď za mnou, pojď ke mně, pojď. Pojď ke mně, Danny. Pojď za mnou. Stůj. Tak, no ty jsi hodná holčička. Ty jsi hodná, já už pro tebe tu nic nemám, jinak bych ti něco dala ještě. Ty jsi hodná, já tě aspoň poškrabu, chceš? Kam tam lezeš? Na hlavičku děj, halu, halu. Halu, moja, moja. Tak, hodný koníček, že tě povozil, že? Halu, pusinku jdej. No, ty jsi šikovná. A řekni papa koničkovi. Papa. Neplacej tak. Pěkně jí pohalej. Chceš si na ně ještě hačnout bez sedla, bez madel? Jo. No, tak už jedeme. Tak příště. Hop.
Tak udělej moja moja, nožičku obejmi, udělej moja moja. Tak a jedem. To už bylo z videa všechno. Příště musím donutit Honzu, aby šel s náma a aby nás natáčel, jak jdeme a tak, protože je to těžké držet koně, psa, dítě a ještě kameru. Takže prostě příště vezmu s sebou Honzu, aby nás natáčel, nebo si vezmu aspoň stativ. A udělám další video o tom, jak Elinka jezdí. Takže tak. Takže to už bylo z toho videa všechno. Pokud vám to líbilo, tak tam hoďte lajčík, komentík a tak. A uvidíme se zase u dalšího videa. Čauky.